Všichni vážení zde přítomní, dovolte mi, abych vám popřál krásné slunečné dopoledne a samozřejmě krásný celý dobrý den. Nový začátek školního roku je pro naši školu provázen řadou významných a radostných událostí. 2. září naše mladší děti zasedly do školních lavic v nově opraveném pavilonu, kde proběhla výměna oken, kompletní zateplení budovy a celá nová výmalba. Dnes otvíráme nové hřiště a nový sektor pro skok daleký. Dovolte mi, abych přivítal všechny, kdo se zasloužili o vybudování tohoto sportovního areálu. Vítám především vedení města, pana starostu inženýra Jana Sobotku. Vítám pana zástupce starosty, pana doktora Michala Vávru. Musím konstatovat, že vedení města se zasadilo o uvolnění finančních investičních prostředků z rozpočtu města na vybudování tohoto hřiště. A důležité je říct, že prioritou nebyla cena, tak jak je zvykem u ostatních výběrových řízení, kde vítězí nejlevnější nabídka. Vedení města dalo prioritu zdravotnímu aspektu, aby se zvolil povrch, který je pro děti a mládež pro sportování bezpečný, aby nezatěžoval pohybový aparát. Druhým kritériem byla záruční doba a samozřejmě životnost hřiště. Já bych hrozně chtěl poděkovat nadaci ČEZu, protože i částka 350 000 je významným počinem, přičemž celé to, co tady dneska otevíráme, stojí přes 1 000 000 korun a to je jenom potřeba si uvědomit. Já bych chtěl za město říct, že bych si představoval, aby takovýchto hřišť bylo ve městě víc, abychom i to velké hřiště třeba upravili, i když teď je v plánu dopravní hřiště, což je taková dobrá mezivarianta. Takže věřte mně, že bych byl hrozně rád, aby takovýchto hřišť bylo plno a pevně věřím, že tak, jak říkal pan ředitel, že ten povrch je velmi kvalitní, tak si ho rád vyzkouším a chtěl bych se o tom osobně přesvědčit, že to tak je. Takže přeju vám všichni, co ho budete užívat, protože užívat ho bude i veřejnost města Vrchlabí. Přeji vám, aby se vám na něm dobře sportovalo, abyste si z něj přinesli dobrý zážitky a málo puchýřů na nohách. A přeju panu řediteli a celé škole dalších nových ploch a hřišť, jako třeba ty tady za náma. Takže děkuji všem a přeju hodně štěstí. Nyní můžeme přistoupit ke slavnostnímu otevření hřiště. Já bych prosil naše děvčata, aby nachystali sluhu. Až řeknu teď, tak to začne mazat, jo? Teď.